Ahoj, já se jmenuji Kuba Houba a tohle je Insta360 GO2 a Zvířátka. Do teoretického hraní, já jsem na to chytla, koplo mě to. Musíš dát tady. Teda tady natočíš, že? A natočíš. Co tam bude? Je tam bude plek. Ty jo, jí chybí ten obal. Ani tam jsou ty bombony. Ošidilý miláška. Pánešek nás ošidil. A tohle za 40 korun. No vidíš to. A je to... Honemen. Marťo, zamáváš? Marťo, řekni ahoj zvířátka.